lidi, já jsem Shotgun a vítám vás u úplně první verze Counter-Strike Global Offensive, která kdy vyšla. Je tohle úplně původní první alfa, kterou až teďka někdo vlastně odhalil a dal soubory ke stažení, takže si můžete zahrát a je vydám odkaz do popisku videa a my se na to jdeme podívat. Máme, co tady máme v nastavení? Máme tady nastavení myši, výborně, dobře, super. Game settings, to je nějaký zvláštní nastavení, dobrá tady. Potom how to play, no to je extrém, já to ani nemůžu scrollat, nevadí. A máme tady samozřejmě play, můžeme hrát online, což jako nemůžeme, protože soubor stažený od někud, takže to asi jako ne. A máme tady split screen z boty, což je, to mě zjímalo, jak funguje. Každopádně můžeme si zahrát z boty, anebo trénink. Jo, tak trénink si nezahrajeme. Tak z boty, můžeme hrát kompetitivní, máme tady pouze dust, ta druhá mapa nefunguje. Nebo casual, tak si zahrajeme casual, ať si trošičku zahrajeme. Máme tady popsaný, co dělají teroristi a counterteroristi, to je raketa, co jsem totiž potřeboval vědět. No nic, jdeme si zahrát, dáme autoselect, je to strašně nahlas mimochodem. A jo, a koupíme si něco, kolik je tady pistolí? Není to nějak moc pistolí? Ne, to už pistolí je normálně. Máme tady KMM. P2K Tactical Cobra 18 Exeter 250 Rapier Yusuke Gavel je Deagle. Deagle Gavel Leone Shotgun Leone Eclipse Riot MGčko a OK, pohoda. Co je tady? Jakou hlavu jsem mu napálil? No nic, jdeme hrát s Gavelem. Ne, já chci hrát s Gavelem. Co je toto? Jak to seberu? Co je toto? To je Galil. Je Galil, který má scope. No pojď, tady mi to pípá napravo. Ty boti nemůžou být tak chytří. Kde jsou? Jakože je to extrém hrát na takovýhle shitty nastavení. A myslím, že jsou toho bota jakoby nic, ale botník. Ježišmarja, to jsou ikonky. Mně se líbí ten crosshair, prostě to je úplná raketa, takovýhle crosshair. Každopádně máme tady Galil, co tady máme dál? Mimochodem, evidentně kdysi to bylo rozděl... Ha! On mluví ten bot, nice. Jako ta animace sekání je extrém. No nic, pome. Boom! A už je přebím, pomoc! Ne, bot Jason mě zabil. Řítit, jo. To je extrém tohle. OK, bot Jason jde, bot space, převezmu kontrolu nad ním. A jakmile nad ním převezmu kontrolu, tak se nemůžu hýbat. No tak to je extrém. Pamatovat si, nechodit za boty, nebo vás to normálně zase kde na místě. Každopádně máme tady nožandos, počkej, já si můžu něco koupit. Nevím si něco koupit, můžu si koupit granáty Zeus, Molotov, decoy, to je to stejný. Strap, jakže? Traptek. No tak ty jo, extrém, počkej, autobuy. Autobuy mi to hodí kalach a po... jaký kalou do ty kalach a to má jak ploutev. Ta ruka je jak ploutev, to si děláte zradu, já jsem nějaký lachtan, pome huši. A mám krásný flipknife, konečně mám něco, co je drahýho a mám to v CSku. No pome huši, já jim nabombím. Máme plantnuto, podívejte, jak je zruším. Wow, vypo. Jako vážně, Grahame. Jo, válce hezky se zrušil. Pojď. Naše za sebou válce, bojuj. Válce dostane, to vám říkám. Válce dostane. To jak vypadá ta pejna, ty. To je víc Call of Duty, ty jo. Aha. A to je, ježiši, to vypadá strašně. A počítám si, že hry v roce 2011 asi líp moc vypadat nemohly, že jo. To sotva vyšla Mafia. No, ta vyšla 2007, ale tak chápeme se. No nic, hoši. Koupíme si teďka něco pořád, jo. Koupíme si Magnum Sniper Rifle, hoši. Magnum Sniper Rifle. Pojďme, jako mám Magnum Sniper Rifle. No a to funguje úplně stejně klasicky vypo. Magnum Sniper Rifle. Ukážu vám, jak se s tím zastřílí. Ne, bote! Ferkus tě zabil. Kde? Wow. Wow, zada! Ty krásek ho zrušil, ale. Tady někde? Nade mnou byl. I've got the package. No jasně, brášku, já jsem si ten package vzal. Co je za obraz? OK, scoutka. Wow. Scoutka má stejný zvuk, jak vypo. No to je extrém, hoši, jdeme, pome. Mám package. Mám ten package, který jste hledali. Mám i Glocka, který má burst. Hele. Oh, shit, boy. Jako hlavičku jsem mu dal. Další hlavička. A další hlavička. No ty jo, výborně. Počkej, mám tady ten package. To fakt vypadá jak balík nějakých drog. Ty jo, to je strašný. Co máme vůbec tady za zbraně? Máme tady medvěda, Ingram, UMP a P90. Ukažke, jaké je P90. Done. I'm done here. Tady jsem skončil. Zase ploutvičkou to musíme přebít. Nebojte, hoši, jdu do boje. Wow, výborně, volci, jak jsem ho zrušil, ten bot vůbec nevěděl. Mně se líbí ten skop na ty P90, ta dota, kterou ani nemůžete použít, ale je tam.
Celku, jdeš bote, jdu za tebou. Ale ty textury asi vypadají stejně, jenomže já to mám na nějakým rozlišení 400 na 400 pomalu. 400 na 600, takže ono je docela těžký se tady v tom vyznat. Do to go? Easy. Kde je last? One left. Neboj se bráško, já se o to postarám. Nebo ty mě pokryješ? Já už tady jdu předat package. Oh, damn, to bylo rychlý. Podle mě je rychlejší než to klasickým, než v klasickým CSku. Ten bot se mě ještě zeptá, ne, jestli je tady někdo poblíž. Ne, střílím do prázdna, Magore. To co je za zvuk? Jak s fucking paintballovou gunou. Softovou. 214 shotů jsem vystřelil. You've got the package. Já si myslím, že teď je čas na tady tenhle ten package. Počkej. Jedna. Mám package už, jdeme. Mám ten package. Já jim ukážu. Oni s tím vypem nahoru, nejsou tak špatní ti boti. A podívejte. Let's wait here. Proč bys to dělal? To co bylo? To bylo jako vipo? Co je jako toto? Oh! Jak na mě vyskočil! To je had! Holy shit! Volte, ty seš legendární elitní hráč. Oh, seš povýšen na ultimátního frérise. Yep, právě jsem to řekl. Tak jo, jdeme. Tady jdu hrát s tím lachtanským kalachem. To je nějaká dobrá zbraň. Volci, ty jedeš. To byl Ethan. Nebojte se, zruším ho. One left. Jo, to je hustý. Ten má ten stejný pattern jako klasický, že? Nemá no. Nemá. Tohle prostě střílí rovně. Podívejte. Takhle by se mi líbilo, kdyby ten kalach střílel i v klasickém CSku, tak by se střílelo úplně mnohem lépe. No nic, pome. Co to znamená, že u sebe ten bot má tu lepku? Výborně. Easy. Kde to plantnul ten Magor? Tady někdo je? We own them. Mně se líbí, jak to mluví do toho voice chatu. Aha, mám ten package. Mám ten package, hoši, pojďme přidat ten package. Pojďme tudy, já tam nemůžu. Aha! Ten pravý útok? Tě pobodám normálně, ukradu ti všichni tvoje peňauze? To je úplně takový útok? Pojďte, jdu je zrušit. Jako, je to zajímavý to CSko. Ten potom toho kačka se mi líbí víc. Než ten klasický, já samozřejmě je to méně o skillu, že jo, s tím můžete teďka sprayovat tak Magoři. A stejně ho prostě zabijete. Takže takhle, vízli. Sliskej vízli mě zabil. Jako, kdyby nechali některé věci při staru, tak by to mohlo být teďka CSku úplně někde jinde, že jo. A rozhodně je zajímavý, jak změnili design těch zbraní. Každopádně, dámy a pánové, tady to opustíme. Exit. Pff, to se vypne jako celý CSko. Každopádně dámy a pánové, tohle by bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, budu moc rád, když hodíte like, popřípadě odběr, pokud to ještě nemáte. No a já doufám, že se uvidíme někdy příště. Zatím se mějte hezky a zase někdy příště. Ahoj!